Nemocnice v Novém Bydžově je součástí oblastní nemocnice Jičín od roku 2004. Tady v Bydžově máme lůžkové rehabilitační oddělení, ambulantní oddělení máme v Bydžově, v Jičíně, v Pace a v Punci. V letech 2019 až 2021 se nám podařilo realizovat nákup robotického přístroje pro nácvik chůzy a bylo to právě díky možnosti využití evropských dotačních fondů. Celková částka robota, který vlastně nám umožňuje nacvičovat chůzi, je přes 11 milionů korun a v podstatě díky dotačním možnostem nám bylo přislíbeno nebo bylo nám odsouhlaseno téměř 10 milionů korun. Takže v podstatě máme možnost využívat toto perfektní zařízení k nácviku chůze, robot, který vlastně napomáhá spoustě pacientů s různým postižením znovu nabít síly a znovu se naučit chodit a cvičit. Tento přístroj pomohl už několika desítkám pacientů.